Žili jaksi body, když byste se za těmi zápasy ohlédnul, jaká je spokojenost z vaší strany? Spokojenost je přesně poloviční, protože doma jsme bodovali naplno, nebylo to jednoduché utkání, stalo nás hodně sil, tak fyzických, tak psychických, protože Boleslav hraje takzvaně složena hrbu, se určitě udržet ještě. No? Dobrý den! Co tady děláte? Čekáme na vás. Kde jsou? Na cestě? No, socialismus. Vás natočí? Teďka, když už jsem zrovnaný, tak si mě natoč, no, ale měla přírodu, když jsem měl kalhoty dole. Jsem si dával novou pemprsku, víš? Jo? Jinak si nás natoč. Protože hezčí kluci už nikde neuvidíš. Kolik? Že se mohl klidně přidat stůl jeden chlapí, ale. A teď se vejdem. Já mám už, ty nemáš ještě. Ale to je však ten mluví, tady klubu nedělá. Teď to vypadá ruby, tak to já můžu. Že jde na zimní chlapí, já jsem Já jsem... Tam se máš dívat, ne? Když tam budeš chytej. Ale to koukej ze zbraně. Pište to všecko, pište to, tak to probereme. Jenom to pište, tak to probereme. No, tu stejně nepřehýbá. Je. Svědčí, ale ježiš, ráno, nerada. Dobrý, čau, máme návštěvu. Já jsem ani nestihl. Máš klidku vepředu. Takže, vážení přítomní, dovolte mi, abych vám poděkoval za hladký a pěkný průběh dnešní akce. Počasí nám přálo, nic mimořádného se nepřihodilo, což je vždycky nejlepší na závěr. Diana nám přála rovněž, je to krásný pohled, takže ještě jednou vám děkuji. Předám slovo vedoucímu vodu, který zhodnotí průběh dnešního. Jedna liška a 3 zajíci. Bylo to pěkný, počasí nám přálo, jsme tady všichni zdraví, tak jak jsme tady byli ráno. Já bych chtěl tímto zrovna vyhlásit a popřát strašným střelcům, panu Kadlecovi. A zároveň ho vyhlašuji jako králem honu. A pana... Princ, kde je princ? Ať je král! Ty moudrý. A štědrý. Chtěl bych vás taky hodně loveckých příležitostí a střeleckých. A Vladu bych vás chtěl pozvat na náš střelecký ples, který se koná 23. ledna tady v základní škole při Vářově. S tím dnešní hon končím a provolávám myslivostí zdar. Já si ještě dovolím podotknout na závěr, domácí nezapomeňte v pátek, občanská schůze.
důležitá účast, ano. Příprava. Který pátek, jako? Následující? Následující, jako? Teď druhýho. Jako druhýho, no. Ano. Dobrý, dobrý, jo. Pojď dolů, pojď tam, pojď. Dobrý. Bez, že?